Čau, tak jsme v Hrušovanech, no spíš tady u Hrušovan, zase u rybníka. Moc se nikam nedostanete, jelikož máte zákazy mezi okresama, pouze Brno venkov a Brno je sněnocené dohromady, takže se může jet nikde jinde. A i tak stujou na vypadovkách policajti, i v Brně pod mostem, pod Olomouckou, jsou policajti. A co to sem teďka jede? Už jsem si myslel, že to jede sem, tyhle to jede tam, dobrý. To může jet i sem, ale to ne. Ne, to by jel semka, tam jede někam úplně jiném. Tam se možná k tomu rybníku dá dostat i z druhé strany. Tak fouknem? Jo, fouknem. To tam bylo minule tady toto? Jo, to tady jo. Už je od začátku. Jsem si to nějak nevšiml. To je to, že sem většinou jezdíme v noci a nebo přes den málo. Já sem většinou jezdíme za šera, tady to není vidět, ale to už tady dávno bylo. Tak si dáme. Takzvaně lidi na nervy. Jo, tady to bych dneska musel, tady to na nervy, tady to bych musel dát celou krapku na nervy. Jelikož, kam lidi ten svět spěje? Já vím kam, ale něco bys prostej. Já vám to lidi klidně řeknu, no do prdele. Já vám to lidi klidně okomentuju. Tady kolega se toho bojí, já se toho nebojím. A ještě vám ukážu vaše známé gesto. Tak na ně, tak. Je to hrozný povídat. A ještě jim vzkazuju, až se jdou vysrat. No, bude to ještě zajímavý, protože zatím nevypadá, že by se to mělo lepší, když se to ještě zhoršuje. Zase. Že prej zlepšení i po tomhle není nějakým. Ne, tak to nebude nikdy zlepšení. To už, jak to už nebude zlepšení. To už zlepšení nebude. Jo, mám na tebe dotaz. Co budeš dělat zítra? Nevím. Zítra nevím. Zatím nevím. Proč? Protože jestli nemáš žádný plán, to já bych zase potřeboval a je toho kocvora nemusím toto. To jestli bys mě na půl jednou nehodil zase na tu blatnickou. A jo. Jestli nemáš nějaký plán. Zatím nemám, takže si jo, tyjo, budu ti držet palce, ty vole, s tím, protože si to zase budeš mít tak. Ne, to oni mě řeknou, ne, to jako já tam jdu, no. Aby mě baba, aby mě řekla, co mu je, já tam s ním půjdu, ona mě, jestli mě řekne, že ho potřebuje uspat, tak je to jasný. Kurva, zvířata by měli mít taky nějaký takový povinný pojištění a to, ty vole. Si vem, že lidi, kteří na to nemají, tak co? To je, asi nevím. No, já nevím. Co lidi na to nemají, to jako asi 5 000, ty vole, to je půlka platu pomalu.
To je a nejlepší, já jsem se jako, jsem se ptal teda matky, co jako, co s ním mám dělat. Samozřejmě jsem se dozvěděl, a jestli zase dělám, co chcu. No klasika. A jestli zase dělám, co chcu s ním, a jestli, že to nezajímá. A dneska jsem se dozvěděl to, že mě tata už dalších 5 nedá. To je jako, já nevím, jestli ho mám vypustit někde k popelnici a nechat ho tam, nebo já nevím, co mám dělat. Jako to není málo peněz, ty vole. Vem si to, že už předtím 5, tady dalších 5 a... No kurva, z čeho to má, ty vole? Ne, to je on, myslím, že to je on můj na 9 let a to vlastně se má špatný zuby. Vem si to, že ten kocor je mě ze začátku pronásledovat na ten měl raka. A z čeho to měl? To je nějaká genetická vada, nebo já nevím. Já, my máme psa, který má taky špatný zuby, toto ani mu není. Vem si to, že jak matka měla těch 6 koče nebo toto, tady to už taky pochcípalo. Jo, kolik ještě mají? 2 nebo 3 už jenom. Ale taky každou chvíli to má sračku a já každou chvíli s tím taky jezdí, jo. Každou chvíli taky, co mě tata vykládal, že minule dal 20. Za tři kočky. Že dal 20 000. To je masakr, jo. To bys musel dělat jenom nad tím. Na to. Když si to vezmeš. No já vem si to a 5 dalších dávat 5. Říkám, tady to je jasný, to mě řeknu, že ho potřebujou spát. Jako jinak se, jinak jako mu nic neudělají. Tak zažívat těžko. Kde máš tu jistotu, že se to zase nebude opakovat? Nikde. Víra, možná tam nic, možná toto, ale jelikož to má celý krvavý tu dáseň, tak tam podle mě bude mít nějaký zánět. A to mu minule trhali, ne? Jo, o 2 mu trhali. A dostalo se tam nějaký zánět do toho? Tak jelikož to má už, kdy tam byl minulý měsíc. Počkej, kdy mu to dělali minulý měsíc? No, ale to už je díl. To bylo v lednu, myslím. Co jsem vám tam vezl ještě. To bylo v lednu. Nebo v lednu. To je jako je možný, že mu to udělali blbě a že tam má infekci. No, protože jinak mi to nejde do palice, že jo, že by zase další zuby. To je to možný, říkám, já nevím, co tam má. Já jsem akorát viděl, že tam má krev. A jestli toto, jestli tam má zánět, tak mu asi píchnou antibiotika, a nebo mu to zase vytrhnou, já nevím. Co mě řekne, ale... Zatím špekulace, no. Já nevím, co mě řekne. Já fakt nevím, to je vlastně úplně k hovnu tady tohle. To je pravda. To jako to tam dojdeš, otevře mu hubu a už si začne už si začnou počítat peníze jenom za to, že mu otevřeli hubu. No spíš už tam vejdete
Až už ho dá na ten stolek, nebo na tam to, ty, no, minule, tam říkám, no, minule jsem tam, mě tam přišli a hnedka si vzala 380 korun. Si vzala. Já jsem jednou byl ze psem a zánět a... Potom si vzala 4,9 za to trhání a potom si vzala znovu 380 za dvě injekce. To už si spočítej, kolik to stálo. Normálně tady lítají komáři, normálně. Teď normálně tady letěl komár. To je možný, že už se oteplilo a že už to je prosím, že asi ta komár lezl i v zimě. Komáři lezou furt, oni jsou nastekaní v těch dírách. To a v těch betonech a jak se oteplí, tak hnedka serou. To co já si pamatuju, co se stalo segře. Normálně ona naštěstí není na vosu alergická, ale normálně jí vlítla do kabátu vosa. Byla tam přes zimu v tom kabátě a když si segra oblíkala kabát, tak ji bodla. Ano, normálně byla schovaná celou zimu v kabátu a tam někde. Takže já se obávám, že to bude vypadat úplně to, že to bude úplně stejně jak toto. Jak to bylo. Jedu tam vezme si rové a... Podívejte lidi, jak to tady vypadá po nějaké větší zimě.